Právě vyšlo letní vydání čištěného měsíčníku Hrot. Slunce, sny a biznis. Exkluzivní rozhovory. Trendy ze světa biznisu, networkingu a kreativity. Jak manželský pár ze Sklárny vytvořil prémiovou globální značku? Na návštěvě u trojice Čechů, která provozuje unikátní turistické projekty v zahraničí. Jak česká platforma propojuje turisty s komunitou místních průvodců? Apka, která mapuje top výletní místa ve střední Evropě. Obsáhla příloha k letošním filmovým varům. postopách pražských restaurací, které voní dálkami a exotikou. A mnoho dalšího. Přibalte si inspiraci na cesty. Tištěný měsíční hrob. Letní dvojčíslo právě v Prodej Hrot, vaše cesta na vrchol. Tady je Hrotka z Pavel Štronc, Mirek Zámečník. Mirku, vítej. Ahoj. Dnes o tom, co je vlastně Fit for 55, jestli a jak v českých, ale i v evropských podmínkách bude zelená přestavba se naplňovat. Přestavba, to se možná trošku zaprovokovalo. No, zaprovokoval, no, teď, te, no, teď tomu jako dal, dal ten nátěr. <laughs> Ja, ale jaký, Rudej, víš? No, takové jako byrokraticko-levicový, bych řekl. Fakt? No jasně, no tak prostě lidi z, z té pravé části spektra, jako na Green Dealu, nenajdou mnoho dobrých věcí. A hrozně zajímavé je, když jsi jakoby konzervativec a zároveň zelený, což. Jsou třeba já. Tak to hodnotově konzervativní a mám, ano, rád chodím do lesa. Což je třeba to jako v, v, Británii jako docela to bývávalo běžný zabarvení. Hmm. Jo, prostě jako jinými slovy, není to tak, že každý, kdo je napravo od středu, je popírač. Jo, prostě a, a toho je třeba se zbavit. Jo? Prostě, a když se tady bavíme specificky o tom, co se událo u nás, hmm. eh, ono to má jako strašně český charakter. Jo? Prostě je to... Čekaj, narážíš teď na tu jak, debatu, jak se měl schvalovat? Eh, jasně, jak ty, ty se měla tři... schvalovat jako s implementace eh, Evropské směrnice o energetické mm -hmm. účinnosti, nebo jak se to přesně eh, jmenuje. Eh, mimochodem, No, musíme na, na se nesmát. Na, a... Ne, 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 ono to je. No ne, jako... Jako je to český příběh, no, hodně tak, český příběh, tak, tak. taková melanche mezi Švejkem jo, prostě a, a, a takový trochu kondelíci, jo, prostě. E, <laughs> Jo, prostě celá česká klasika, jo, prostě t -t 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 trochu toho kverulanství a teď jako... Eh, takový švejk, Je, po... A eh, my v tom jsme, jo, ale on je v tom i průměrný ten český občan, který samozřejmě, že se o tom psalo, jo, to není žádný tajemství, hlavně tomu nemá cenu říkat, že tohle je český Green Deal. Ne, to je implementace evropské směrnice. Eh, ten ironický twist eh, to dostává no. tehdy že na webových stránkách vlády České republiky je dodnes jako spousta materiálu k evropskému předsednictví, což je teda červenec až prosinec 22 a jeden z pěti nejvýznamnějších úspěchů je dodělání toho klimatického balíčku k Fit for 55, jo. jinými slovy, to, co bylo na vládě a ta vláda to stáhla, když Kovanda jako přišel s tím, že benzín zdraží o 10 korunů, jo, hmm. prostě. V důsledku toho, že budou zavedený uh, pro uh, segment hmm. dopravy. Tak, ono to rozšiřuje ten systém emisních povolenek právě na ten EU, běžný život. Dvojka, na ten na běžný ten, život, ano. No. Hele, doprava a uh, ob, housing, objedný, housing. Jo, tak. prostě doprava, bydlení, hmm. uh, jako tím to fakt přichází do každé domácnosti. Jo, teď jsme to měli jakoby okrajově a tím, jak byla ta energetická krize v roce 22, tak to jakoby eh, emisní povolenky nebyly jediný, ale ani hlavní, jo, protože to bylo to skokové navýšení cen plynů a způsob, jakým se formuluje eh, prostě eh, mezní cena elektřiny na, na, na burzách, jo, která jde z, z, z toho plynu. Rozumím, ale Promiň, já ti skočím teď do řeči, protože to, jak to Lukáš Kovanda popsal, nebo Jiří Nádoba ze Seznam zpráv, nebo i naši kolegové z echa 24 tak zejména Blesk, který to jako tohle vám zdraží životy, tak Petr Fiala, premiér, se jal vysvětlovat, že nic z toho se schvalovat nebude. Stejně mluví Josef Síkela, stejně mluvil minister zemědělství Marek Výborný, že to jsou house numera vycucaný z prstu. Ne, tak ta cena té povolenky ETS2 no. je, je jako daná, jo? ona bude nějakou dobu regulovaná, ale z logiky věci, hele, dřív se přidělili bezplatně. No. Jo? A ten objem se postupně snižuje, to je velký průmysl, velká energetika, hmm. ale i velký vytápění. Jo? Takže teplárníci, no, jasně, ty no. budou mít jedině radost, když prostě zamezejí konkurenci těch, těch malých plynových kotlíků v domácnostech, protože ty to začneš platit. Jako... No oni jo, ale já ne. No, Ty z toho máš malou radost, ale oni budou rádi, že prostě, ty budeš přemýšlet o tom, co je výhodnější jo, a sdružení vlastníků, jestli přejít se odpojit od, nějakého od nějaký dálkový, hmm. zdroje centrálního vytápění anebo prostě si udělá mrňavou kotelnu někde, někde v suterénu. Prostě tohle jako skončí v podstatě. Jo. A teď se bavíme hmm. o tom, že jako sektor bydlení, sektor jako vytápění budov no. obecně plus doprava jsou, jsou jako fakt důležitý zdroje, který, který prostě mají významný podíl na těch emisích klimatických plynů. Hmm. A, a nikdo se to nepokoušel jako opravdu vysvětlit. A Česko, který je skepticko keverulanský Jo, e, to by stejně u nás nefungovalo. Jo? Prostě, protože každý rozumí tomu, když mu zdražíš benzín, to je jako tady se můžou stát, že ležou, ne, že ne. Jo? Zvlášť, když žluté vesty. E, no. Ano, žluté vesty e, Francie listopad 2018. Tady ne, důvodu, No, e, potom, no tady. jako není všem nun konec. Jo? Prostě, jako vše, je, no. Všeho do času, já myslím, že ta vláda couvla právě proto, že si uvědomila, že to nemá propojený s těma kompenzačníma schématama pořádně. Jo? A i seriózní noviny jako to rozepisovali, že se vlastně neví. Jo? Ale jediný, na čem se všichni shodli, jo? že ty domácnosti, jak to začnou platit, tak nemůžeš odkompenzovat domácnosti všechny. Jo, protože tady máš zase nějaký fiskální problémy, jo, prostě nemůžeš dělat obojí zároveň, já jsem kdysi před hmm. 15 lety navrhoval takovou daňovou reformu, která měla karbonovou daň, jo, hmm. prostě, ale oproti tomu šlo snížení osobních a korporátních daní. Cože, ty jsi mi chtěl zdražit elektriku? Jo, ale snížit daň, daň ze zisku. No, okay. Jo. A, a z tvojich osobních příjmů. Jinými Hele, slovy, počkej, koruna počkej. za korunu byl by to fiskálně neutrální jo, a zároveň tě to vede k tomu, a jako, uh, uh, byla to karbonová daň, nebyla to povolenka. Jo. To, co lidi irituje, hmm. uh, je, že tam kolem toho vzniknul trh jo, a je tam vysoká volatilita. Je to vyspytatelný, jo. přesně tak. No. Ale uh, promiň, když jsme ještě u toho, řekni mi. A ty znáš taky řadu lidí, jako už se staví mnohem energeticky méně náročné stavby, řadu lidí, když se podívám, jak nám do ulice své domy opravilo, jsou tam uh, jako lepší izolační materiály, jak na střeše, na zdech, na oknech a mm -hmm. tak dál. Jak k tomu teď já přijdu vlastně? No, jako... tak ono se to dost podporovalo, jo. To si, to si zase řekněme nějakým A ty to byly teda, Zelená jako... úsporám běží, protože jsem stál u samého začátku od roku 2009. Moji rodiče tohle udělali před 25 lety. Nikdo jim na to nedal ani korunu. Uh, uh, Možná by zase měli počkej, už dát a... jako jinou skelnou vatu a tak dále. Jako, takže, uh, a víš, oni jako... mají rodinný domek. Rodinný domek. No? domek tak no, to byli no. uvědomělí. No byli uvědomili. A, a chtěli to... šetřit elektřinu. Jo, a chtěli, no. Jo, jo, prostě chtěli, chtěli šetřit, chtěli, chtěli šetřit, šetřit energii. No dobrý, ale to už mají dávno zaplacenou, tuhle investici a co? No, no, jak jenom, jenom říkám, že už se jim to Jasně, ale vyplatilo, víš, že, že, že prostě jako nic z toho neto. Ne, tak jo, ale... ale jako chápu, co, co tím chceš říct. Jo, prostě nikdo jim nic nekompenzoval a ty dotace prostě nevyhnutelně jak budou hmm. zaměřený, jako, tak hmm. musí jít jako na, ty, na ty skupiny domácností, které už teď trpí nějakou energetickou chudobou a, a samozřejmě hmm. jako ta jejich situace se se může zhoršit, jo. A teď tady máš jako co s tím, jo? A, hmm. Máš zelenou úspora Light, která dává peníze předem a udělejte s tím něco, ale dává to jenom v omezenému okruhu příjemců, to jsou lidi s nějakým handicapem, invalidní důchod, starobní důchod a, a nevím, jak to, hmm. jo, ještě jsou tam nějaké omezení, jo. A, to je e, důležitá věc, jo, prostě, ale e, pak tady máš spoustu lidí, kteří e, jako jsou chudí, ale mají třeba svou vlastní nemovitost, jo. Na, spousta, jako já mám chalupu v Sudetech, a když projíždíš tyhle ty oblasti, tak jako těch nezateplených venkovských stavení, které to, jo, bez pochyby, uhly, jo, to Nebo my kone, jsme se mimo bavili mimo kone, v Praze, jsme se bavili, že se v zimě nemůžeš nadechnout, a to je právě to, to, co mě štve, ale tam je nějaká individuální odpovědnost jako jo, za to bych skoro chtěl říct, ale, ale uh, uh, pro mě možná jenom se dostaneme, protože ty dokážeš skvěle propojit ten, ten globální s tím tu, tu, globálním, lokálním. A teď, teď, mě jako zajímá... Hele, já fakt nejsem kverulant, jo? abych řekl svý krédo. Jo? Já to beru velmi vážně. To, to jsem nikdy nemyslel. Chalupu, chalupu, mi dvakrát jako v posledním desetiletí jako přívalový deště přišli a vyplavilo to. Je hmm. nepojistitelná. Hmm. Prostě v roce 1902 ji tam někdo postavil u potoka. Krásná. To už je krásný, jo. Krásná roubenka. 70 let je ve vlastní Rodiny mý manželky, hmm. jo, prostě teď je přepsaná na, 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 hmm. na ženu, ale nikdy tam nebyla povodeň. A za posledních deset let dvakrát. Takže jako... jenom, že se vracíme k tomu, jenomže, částu, že, že nikdo propojit, jak to, víš, jako? propojit, jak to, když nespochybnuješ, tak propojit to s cenou benzínu. Hmm. To ty lidi nedávají, to, to, to není triviální věc, ty by si musel jako hrozně dlouho a, a trpělivě vysvětlovat a pak, jo, pak přijde stejně jeden argument, k čemuž ta Evropa se nechce přiznávat, hmm. jo, máš to Tim, Timmermanovství, my ukazujeme světloví, že to je prostě, já nemám rád ty typy, kterým planou oči, jo, prostě to je, Uh, červenou no, jak to říkal Felix, jako Felix Edmundzovič horoucí srdce, planoucí oči, absolutně čistý ruce, jo? Mm. Tak, huby, Tohle. huby. Nic, prosím tě. Takže jako, te, te, tenhle ten jako, postě, jako zápal pro věc, aniž uděláš jednoznačnou dopadovou studii a Hmm. komunikuješ předem. Hele, bude to muset znamenat velikánskou změnu životního stylu a bude to znamenat jako, že střední třída to příjmově bude muset nějakým způsobem poplatit. Jo? Hmm. A buď to zaplatíš cená zboží, nebo to zaplatíš na daních. Jiný cesty není. Jo? A tohle, kdyby se komunikovalo, tak se mnohem víc začne mluvit o tom, hmm. co jestli prostě sleduješ tu mou argumentaci, je, že já nemám rád ten evropský Timmermanovský virtue signaling. Prostě, jako my jsme něco jiného, my se považujeme mnohem spíš uh, za oběti, jo? než za uh, vyníky nějakých kolonialismu, že jako ani toto to jsme neměli. Jo? A... <laughs> Naštěstí. Naštěstí. Ale uh, jako ta podstatná věc je přeci o tom, že Evropa se fakt strašně málo podílí na celkových klimatických emisích. V současnosti se... to není ani 7 A když se jo? ale podíváš na ty jako Čína, Indie, čím se často argumentuje ten globální jako emitování CO2, mm -hmm. No, tak... Jako není to tak, víš, že vzpomíně, stejný... se tady bavili Má... už o deinstituzizaci máš... jako Moravskoslovského kraje nějak... od devadesátek Jasně. a že to tak nějak jako dopadlo a... Má, máš nějakou celkovou karbonovou obálku. No, no. prostě jak jsem řekl, Češi se necítí odpovědný za svět, nikoho nevykořišťovali, spíš mají pocit, že vykořišťovaný byli oni a vždycky jim někdo vládnul a tak dál. Jo, to je takový zase to, ten náhled na sebe sama, jo, prostě nějaké okay. oblíženectví. No a teď my máme jít jako předvoj, sami sebe zdanit až do modra, jo, prostě no. omezit svou životní úroveň, když jako, a to je to, co je třeba si říct. Jo. No. Když tohle všechno uděláme a zbytek světa půjde svým tempem, který slíbil, tak jako vokolik my teda snížíme to, tu teplotu? Já nevím. No vůbec. No výborně. Jo? protože spousta těch rozvojových zemí jako se nechce nechat omezovat implicitně se to i připouští jako jasně Ale vlastně dívíš Čína se Čína do roku 2030 tam se to má zastropovat, než to my máme snížit oproti roku 90 fit for 55, jo? Tak to je přeci úplně jiná logika, jo. Pak mimochodem jo? Jako, že oni budou karbon po roce 2060, to bude znamenovat takový strašný útažení v opasku v Číně. Kdo myslíš, Číně. Číně. Jo? Jestli to myslí vážně, tak, tak, náš Fit for 55 a Zero Carbon jo, v roce 2050 jako je pr proti tomu, co si na sebe ušije Čína. Jo? V té době stará a ještě ne opravdu bohatá země. Jo? Já nevím, jestli nám to dochází. Jo? Prostě. A pak se můžem no ne, bavit. Zároveň, vidíš, můžeme. Zároveň jako můžeme se bavit o Indii a další. Jako oni staví, že jo, oni staví... obnovitelné zdroje, ale i úhelní. Ještě pořád i uhelky, oni stavějí víc než zbytek světa dohromady obojího, a, a, a to takže velmi. Jo? Protože Čína je Čína. Jo? Ale to jako skutečně jsem přesvědčený o tom, že přijdou nějaký prostě, až to začne bolet, jo, až to bude připomínat jako náštěvu zubaře při vrtání zubního kanálku, a tak jako tvrdit, že Green Deal je neměný, to je, to je naivní. Jo, prostě, když vyšli zemědělci do ulic nebo francouzi kvůli zdražení benzínu a nafty v roce 18 a, a Macron říkal, no to přeci děláme proto aby jsme pomohli dekarbonizaci. No, jo. no tak co udělali? No, hodili že, mu prostě. dlašku do elezijského paláce. A, hodili mu dlašku, ale hlavně víš, co bylo strašně zajímavé? Všechny radary, kterých byla Francie plná, byly úplně zničeny. Takže si mohl jezdit, jak si potřeboval. Přesně tak. Jako Na těch mimochodem 30, popisuje jo. to můj oblíbený Michel Uelbeck v Serotoninu. Jo, jo, já, jsem, já jsem tam byl před i po, takže... Takže... Uh, když se vrátím k jedné tvé tezi, jak se říká, že Green Deal je tak daný, tak ty si to nemyslíš. Stejně tak, jak zemědělci si byli během loňského roku schopni vydupat nějaký změny, tak si myslí, že jako Green tvrdit, deal. že jako je Green Deal neměný, je nesmysl. Green Deal je tak flexibilní, jak je intenzivní je odpor proti němu, protože ty politici chtějí být zvolený. A a u nás, jako teď, že se nic takového, jako jak to mohli nemyslet, když se tím chlubí, jo, na webové stránce, jo, to, to je už ten, ten, ten český moment, jo, který, který je prostě tragikomický, jo, ale no, víš, jak já jsem, já jsem jeden z, jako z nás, jo, tak proto mám jistý porozumění, hlavně, víš, zjistíme, že by prostě jsme teda mohli za to zaplatit nějakou politickou no. cenu. A, a víme, že když se lid nazlobí, tak třeba nebude demolovat radary, ale prostě byl schopen jako kvůli 30 korunovému poplatku u lékaře, uh -huh. věci, která dává smysl proti takový frivolní spotřebě, to jo, tomu hopkání po, po doktorech. E, no, tam myslím, že je naštval to 30 Kč za každou položku na receptu ještě, jo, to bylo jako... E, jasně, pak se zavedli zavedly výdajový stropy a tak dále, jo. hlavně byla chyba tím začínat zdravotnickou tak. reformu, když problém je ve skutečnosti někde jinde. Hele, e, to ale, je... Ale, prostě není to tak, že zoufalí lidé dělají zoufalé činy, jako e, No, prostě... tak jako b, b, pozor na to, tak ty to chceš kompenzovat, ale ono, uh, rozumíš, ty můžeš. I plná kompenzace, protože to je lidská psychologie, jo. Prostě uh, ty jsi dělal IS, nebo ne, behaviorální nějakou ne, ne, ekonomii. Jsem byl na IPS. No, ty jsi byl na IPS. Uh, no, tak behaviorální ekonomie říká, že když děláš tenhle pohyb, hmm tak je to úplně něco jiného, když děláš tenhle pohyb, i když jde o stejnou, stejnou minci a nebo bankovku. Jo? Když dáváš, to jako se pak za chvíli bere jako úplná samozřejmost. Jako všimněme si, co se s Čechama udělalo to rozdávání jako od covidu dál jo, návyková droga, jako ohromná, no a jakmile řekneš, jako kluci, hele, já jsem vám snížil daně, ale ono to mělo být dočasný a teď potřebujeme fiskálně konsolidovat, aby jsme mohli postavit infrastrukturu, udrželi si rating a tak dál. Jakýkoliv racionální argumenty, a já jsem vždycky tvrdil, že Češi jsou vlastně racionální národ a že to je tím, že se s nima nemluvíš jako s inteligentníma mali lidskými bytostmi, který jsou schopní ledat co pochopit, když projevíš zároveň dobrou vůli, jako uh, změrňovat nadměrnou tvrdost. Jo? A děláš to plus minus tak, že ty lidi to chápou jako, jako spravedlivý rozkládání toho břemena. Jo? Uh, to jsme jako těžce podcenili a teď přichází to český kverulanství. Hele, ono to má platit od roku 27, no tak se na to taky můžeme ještě chvíli vybodnout, že a štafetový kolík strčit do jiného rektane. To už se nejde líp zakončit, ale. <laughs> tak toho necháme. No. Tak jo, díky moc. <laughs>